Společnost Hyundai Motor Manufacturing Czech je automobilka v Nošovicích, je jediným výrobním závodem Hyundai na území Evropské unie. Patří k nejmodernějším automobilkám na světě vůbec, a to už od svého založení. Sériová výroba byla spuštěna v roce 2008 a před několika dny, konkrétně 3. listopadu, jsme si tak připomněli 10. výročí. Náš pokrok je zcela jistě vidět i na autech, která mne zde obklopují, ať už je to první vyrobený vůz Hyundai i30 první generace, anebo nejmodernější sportovní i30N. Automobilka Hyundai zaměstnává 3300 lidí a ročně vyrobí na 350 000 aut, která exportuje do 66 zemí světa. Společnost Hyundai Motor Manufacturing Czech se poprvé zúčastnila Národní ceny kvality v roce 2010. Byl to vlastně pokus vyzkoušet si, jak nám to půjde a jak obstojí. Následně v letech 2011, 14 a 17 jsme se úspěšně zúčastnili znovu Národní ceny kvality a zvítězili tentokrát v kategorii excelence. Důvodem k naší opakované účasti v Národní ceně kvality byla naše touha a chuť vyzkoušet si a pozorovat vlastně naši společnost cizíma očima. Sami jsme ji znali zevnitř, ale bylo důležité vidět, jak nás hodnotí externí pracovníci, externí hodnotitelé. A samozřejmě, že nám to dalo mnoho poznání, mnoho příležitostí ke zlepšení a zejména nám to utřídilo naše procesy, které jsme mnohdy dělali intuitivně, a příprava na Národní cenu kvality do toho vnesla určitý řád a systém. Přínos Národní ceny kvality pro danou firmu je věc, kterou je možná asi těžké přesně kvantifikovat a přesně změřit. Každopádně je to opravdu vnesení systému a řádu do procesu, jejich evidence, registrace. Je to určitý souběh i s procesem ISO například. Ale velmi silný potenciál je v oblasti PR, v oblasti brand image, v oblasti dobrého jména firmy, protože zpráva, že firma je nositelem Národní ceny kvality, zejména v kategorii excelence, je velmi silným kladným nábojem. Platnost Národní ceny kvality je 3 roky. Naposledy jsme ji získali v roce 2017, takže obhajovat bychom ji měli v roce 2020. V tuto chvíli zvažujeme, hodnotíme své prostředky, zejména personální pro tak náročný úkol. Každopádně, pokud se kladně rozhodneme, práce započnou nejpozději na jaře příštího roku.